Víte, kdy má Chasa z Dolních Bojanovic jeden z posledních důvodů obléct se v kalendářním roce do slavnostních krojů? Přeci na slavnostním ukončení hodovního veselí, tedy na takzvané hodky. Ty jsou zde od nepaměti spojené s vinobraním. Po svátostném požehnání jde Chasa z kostela průvodem pod Zelené, kde začne taneční zábava. Letos pod taktovkou domácí dechové hudby Bojané. Zde už jsou také v sáčku navěšené hrozny, jablka a jiné dobroty. To znamená, že vše je nachystané na vinobraní a scénku otevírání hory, což k místním hodkám patří. Příprava záleží hlavně na svobodných, aby nachystali zelené, kde navěší tady v sáčkách vigelitových hrozny, jablka, sušaná jádra a podobně. Což symbolizuje nebo tak nějak na vodě navazuje atmosféru toho vinobraní. Dřív to nebylo zabalené v sáčcích, spíš to jenom na stopky jsme vázali nitky a tak když se to vyskočilo a utrhlo, tak už to bylo i vylisované zrovna. Takže toto je šetrnější způsob. Na vědomo se vám dává, abyste to šetří věděli a čuli, že dnes odpovědně se bude otevírat tato zarazená hora. Jak se kvůli temu šecí vojanovští úřadové zešli ze starostů a hotařama. Možná se už zaznamenali, že došli vlastně hotaři a otevřeli horu. Donesli horu, která byla předtím zaražená v srpnu mezi budama, mezi sklepama. A teď je hora otevřítá a vlastně probíhá takzvané vinobraň. Takže hotaři mají úplné ruky práce, a aby uhlídali všech paskřivců, malé děcka, co nám to tady chcou oškubat. Hotaři spolu s obecním policajtem hrozně hlídají před zloději, kteří se rekrutují především z řad tanečníků a malých dětí. Ti, pokud jsou chyceni, se musí z krádeže vyplatit. Potom se do toho zapojí samozřejmě hotaři, radní, jakoby radní, pan policajt a podobně, kteří vytváří tu scénu hlídání vinohradu, zarážení hory. A jak se to všechno tady otrhá, tak vyhlásí konec vinobraní, hora se odstraní a je hotovo vlastně, pohodované. Když je hora otevřená, to znamená, že už do vinohradu může každý? Ano, samozřejmě. Zakáž hora stojí, tak to je symbol, že vinohrady jsou chráněné, nikdo do něj nemá vstupovat a dělat vinobraní. To je z dávných dob zvyk, kdy prostě se chránili své vinohrady, svůj majetek proti zlodějům. A když byla hora postavená, tak se vědělo, že nikdo vinobraní nemůže dělat, takže ani cizí, co chodili krást, tam nemohli být. Takže to bylo jednoduché znamení, jednoduchý systém. Ono je to role vlastně, kdy byl takzvaný obecní policajt a měl na starosti bezpečnost na obci a tudíž i ve vinohradě, takže vlastně tady u toho to bylo jako oficiální funkce. A dneska tady vlastně máte na starosti co konkrétně? Teďka máme jakože vinobraní, takže hotaři hlídají hory, takzvaně vinohrady a zastupuju tady oficiální post. A je tady dneska hodně zlodějů? No, zatím děcka pobíhají, ale občas se někdo najde, takže trájí se hrozně o 106. Thank you.